vole. A prosím hajzl. Kesatnost. Hej, do prdele. Já jsem ty vole, ty si jde koupí. Řekne, já koupím boty, kluka, koupí boty holka, koupí boty žena, koupí boty já, tebe dát 800 ty vole, potom řekne, ty vole, já neminu se střed, ty vole, ty plase ne, ty vole. To nemůže takový setý, ty vole, já koupím jiný boty, ty vole, jsou 70, 40 korun viděla, ty vole, ty takhle, jo. To moc velký, ty vole. Hej, ty mu kesat, ty vole. Přijde, nesíde. Já jsem dneska přišel. Já dneska nebyl pracovat. A tam zavřeno. Já dneska nepracovat. Tak si prdel, vole, že jsem nebyla. Ty vole, ty viděl někdy, ty vole, sobota pracovat. Sobota, neděle, ty nepracovat, pondělí, pátek. Všechno, ty vole, dobrý týden, ale sobota, neděle, to moc, ty vole. Dejte na YouTube. Poslouchej. Já pondělí do pátku makám. Já jsem dělá, ty vole, já honíte možno, ty vole. Taky pracovat. Ty vole. Co myslí? Já lopatou sníh. Tak ty vole, ty na technicky. Musí se mnou na syna prodat bambusy, rýse a musí mi taky, ty vole. Ty jsi zubej, ne? Ty plase. Dunia šuka nevytkali paramíři, man. Hej, Jisek, už se mnou to boží, to bylo pecka, ty vole. A ty nedáme zvíčom naží. Lesky paramíři. Já nevidí nukár. Ty vole, taky si jde, nemá boty, nemá zima bunda, ty vole si jde. Si jde, nemá bunda na zima, ty vole. Já to vědět, ty dochoď kružáku na Slovensku. Ty vole, musa si má drahá, ty vole, já nemám. Moje Slovensku je přijde do Polsku. Vole, kesa na Polsku, nemá na autobusy. Já nemám na autobus. Ty vole, on nemá ani ty vole na hory místě, na autobusu korun, ty vole, ty vole. Ty vole, nevěří. A ty mě znáš? Ty vole, jsem teba viděla tam dát kupovat kusovka si koruny, ty vole. Kusovka si koruny, ty vole, koupil on, ty vole. On koupil ty kesatý. Ono asi půl na Polsku koupit, ty vole, kesa, ono 8 korun na rybniště, ty vole, potom zpátky pěský. On říká, dáme ty ksech, ty vole, prodat si skoupený peníze. Přijde rybniště 8 korun, ty vole, zpátky pěstí, ty vole. A já jedu, ty vole, já říká, co tam za cigám, ty vole. On tam Marek, ty vole, takhle, ty vole. Říká, ty vole, blázen.